sral. Toto sral už niekto predtým. Dobre, Prdeli. no, Proč on mi říkal, že to vozí z Polska? Hrušky a jabka, ne? Tak řeknu vás vozíme z Polska, To se ne? jmenou říct, to by bylo 9 minut a to bych nepřežil. Jak já mám vědět, že někdo vozí něco z Polska, ty vole? Hrušky a jabka. Ještě řekl něco gumovýho. Gumovýho? Ne. Jestli nedělí... Ty řekl, že si to vozíš, proč to vozíš z Polska, když to tady a rozřezávají to? Vy se rozřezáváte na Štědrý den hrušky? No já jsem říkal, jestli vám to není líto, že vás na Štědrý den že nerozřezáváme. Můžete si ten video rozboru dělat až potom? Počkej, ty vole, až budeš hádat, dám takovýhleho nahravače. No. začalo sa mi to páčiť. Aby ses k němu dostal brzo, budeš muset tomu, kdo bude hádat teď, poradit. On to celkom dobre pochopil. Dáme si, teraz dám na výber, ale ja by som dal asi interview, ak teda súhlasíte, kde by si zahral Igor spoločne s Michalom. A Ondra bude moderátorom v televíznym štúdiu, prosím pekne, pre zmenu. A bude takým moderátorom, ktorý bude mať hostia. My si budeme musieť vymyslieť, to vlastne Igor spoločne s Michalom budú a on musí na základe odpovedí uhádnuť hosta. Ale pozor, oni, Igor spoločne s Michalom, budú jeden človek a to